Střední rozhodčí pan Nedel Kupřovská, velmi super, přivedl závodníky dnešního prvního kola šest lidí rozbíraných ústev, které se koná tady v Rozenkově. V první skupině budou startovat tito závodníci. Za Bonatran z Bohumín Jaromír Gasiar, Tomáš Pík a Eduard Sedláček. Za SKB paní Garmířov Miroslav Cichý, Silvestr Kek a David Girga. Za Sokolmoravskou Ostravu nastoupí Ferenc Gjurkovič, Jakub Pík a Miroslav Pichula. A za Sokolnový Rozenklov Vojtěch Paška, Zdeněk Paška a Michal Salary. Žíry dnešní soutěže je ve složení paní Petra Klimparová z Ostravy, pan Rudolf Fajal z Bohumína a pan Jaroslav Čer z Ostravy. Připadávám slovo středním rozhodčím. Pozor, dneska musíme rád na zdar. Zdar. Pravo bok. První závodník půjde na činku 10 hodin 30 minut.